bych vás upozornit, že celé jednání se nahrává na mikrofon. Pokud někdo za vás zastupitel požaduje, aby jeho projev byl zachycen doslovně, poprosil bych, abyste na to upozornili předem. Návrhy usnesení a pozměňovací návrhy předávejte nejprve ústně a pak písemně na žlutý formulář k návrhovému výboru a rovněž všechny interpelace. Prosím písemně na zelených formulářích, pokud možno na konkrétní osobu, komisi nebo výbor. Formuláře máte před sebou, případně u prezentace. Občané, kteří by měli zájem vystoupit na zastupitelstvu, prosím, aby souhlasili s jednacím řádem, prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizační administrativního oddělení po mé pravé ruce po předložení občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku k projednávaným bodům programu podávejte, prosím, v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předávají před projednáním příslušného bodu návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, nemám nikoho omluveného. Z důvodu ověření mandátu nového člena zastupitelstva, který dnes bude skládat slib, je nutné zvolit mandátový výbor. Ten by měl zvolený nebo navržený, takhle navržený ve složení, jako byl i na minulých zastupitelstvech, to znamená předseda, pan zastupitel Práus, členové, pan zastupitel Hrdlička, pan zastupitel Vávra a tajemník výboru, pan Michal Prošek. V tuto chvíli bychom hlasovali o složení návrhového výboru po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti zdržel. Jednomyslně zvolení. Takže bych poprosil, aby mandátový výbor ověřil na základě zákona o zastupitelstvu obcí v platném znění a přezkoumal dokumenty, zápis o výsledku voleb a osvědčení o zvolení členem zastupitelstva. Prosím členy mandátového výboru, aby se odebrali k panu magistru Proškovi a poté prosím oznámit výsledek, takže budeme pokračovat jednání. Děkuji. Přeji a konstatuji, že mandátový výbor zkontroloval zápis o výsledku voleb do zastupitelstva městské části Praha 13 ze dne 24. září 2022 a potvrzuje, že náhradníkem volební strany, která zaznamenala zánik mandátu, je pan Petr Kolář. Mandátový výbor konstatuje zánik mandátu členky zastupitelstva městské části Praha 13 podle paragrafu 55 odstavec 2 bod B zákona číslo 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění paní Horké na základě její rezignace. Zároveň jménem mandátového výboru oznamuje vznik mandátu pana Petra Koláře, náhradníka téže volební strany a téhož volebního obvodu z voleb do zastupitelstva obce v roce 2022 podle paragrafu 56 odstavce 1 zákona o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění. Děkuji. Děkuji, pane předsedo. Takže v tuto chvíli by proběhl slib člena zastupitelstva v souladu se zákonem o hlavním městě Praze v platném znění nezbytné,
aby nový člen zastupitelstva pan Petr Kolář stvrdil svůj mandát s jediným slibu. Slib člena zastupitelstva proběhne podle paragrafu 87 odstavce 2 zákona o hlavním městě Praze. Slib skládá člen zastupitelstva do rukou předsedajícího. Složení slibu potvrdí člen zastupitelstva svým podpisem. Upozorňuji na možnost zániku mandátu podle paragrafu 55 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstva obcí v platném znění, a to zejména odmítnutím složení slibu nebo složením slibu s výhradou, neslučitelností funkcí podle paragrafu 5 odstavec 2 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstva obcí v platném znění. Dovolte, abych v tuto chvíli přečetl slib. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu městské části Praha 13 a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Takže zastupitelstvo je v tuto chvíli kompletní a můžeme přikročit k standardnímu projednávání zastupitelské materie. V souladu s jednacím řádem bych si dovolil navrhnout ověřovatele zápisu, které bychom zvolili, a to pana Tomáše Murňáka a pana Josefa Zobala. Má k tomu někdo něco? Nemá, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Zvolení jednomyslně, děkuji. Dále v souladu s jednacím řádem bychom zvolili členy návrhového výboru. Navrhnul bych ve složení vypracoval návrhový výbor pan zastupitel Bobisu, pan zastupitel Provazník a pan zastupitel Krejčí. Má k tomu někdo něco? Nemá. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Jeden se zdržel, všichni jinak zbytek pro. Poprosím návrhový výbor, aby zaujal své místo u stolku návrhového výboru. Vzal si kartičky hlasovací a materiály a se teď zaujímáte svá místa. Budeme pokračovat jednání. Tak, návrhový výbor zaujal svá místa, takže v tuto chvíli bych si dovolil nechat rozhodnout zastupitelstvo o programu, který vám byl doručen do schránek a který byl schválen na radou městské části. Otevírám rozpravu k programu. Nemám nikoho přihlášeného, o zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o programu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Všichni pro, já děkuji. Technický materiál číslo 1, zánik mandátu členky zastupitelstva paní magistry Jany Horké a vznik mandátu nového člena zastupitelstva pana inženýra Petra Koláře. Jak jsem říkal, technický materiál po zaznění zvukového signálu, má někdo něco do rozpravy? Nemá, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 2 je volba přísedící obvodního soudu pro Prahu 5, kdy jsme dostali od předsedkyně obvodního soudu paní magistry Eliášové návrh na opětovné znovu zvolení paní Jany Trojanové. Přísedící rada doporučuje bez výhrad. Poprosím paní Trojanovou, jestli je zde
je zde. Děkujeme. Takže má někdo něco do rozpravy k tomuto materiálu? Nevidím, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Jednomyslně pro, blahopřeji. Tak, dalším bodem je rozbor hospodaření městské části za první pololetí 23 a účetní závěrka za první pololetí 23. Mimo jiné, tento materiál již připravoval nový šéf ekonomického odboru, pan inženýr Vališ, takže tímto má premiéru jeho materiál na zastupitelstvu. Dovolte, abych vás stručně informoval o rozboru hospodaření. Skončili jsme s přebytkem 26,1 milionu. V prvním pololetí nenastaly žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem na rozpočet. Nejvíce finančních prostředků směřovalo klasicky do školství, sociální oblasti, životního prostředí a činností nebo souvisejících činností se státní správou a s výkonem úřadu. Příjmy rozpočtu celkové byly schváleny ve výši 497,5 milionů korun, pak byly navýšeny na 591 a plnění dosahlo výše 249,1. Daňové příjmy byly naplněny ve výši 13,8 milionů, tam se jednalo především o místní poplatky. Nejvyšší plnění bylo dosaženo z užívání veřejného prostranství a z poplatku ze psů. Nedaňové příjmy plněny ve výši 9,3 milionů korun. Investiční příjmy, neobdrželi jsme za první pololetí žádné investiční peníze a transfery byly plněny ve výši 226 milionů. To jsou neinvestiční transfery, zejména od hlavního města Prahy, z rozpočtu hlavního města Prahy a převody ze zdaňované činnosti na krytí výdajů hlavní činnosti nebyly realizovány, protože v prvním pololetí nevznikla potřeba krytí výdajů této činnosti. Celkové čerpání výdajů dosáhlo 223,1 milionů, neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 207,2 milionů a investiční výdaje byly čerpány ve výši 15,9 milionů. V průběhu prvního pololetí nedocházelo k nadstandardním požadavkům na čerpání výdajů, většina směřovala do školství, to bylo necelých 74 milionů korun, na chod úřadu a státní správy 90,3 milionů korun a významný podíl výdajů směřoval do životního prostředí a sociální oblasti v součtu asi 40 milionů korun. Čerpání sociálního fondu probíhalo dle zásad. V roce 2023 bylo odsouhlasen rozpočet tohoto fondu ve výši 41 milionů, v průběhu prvního pololetí byl rozpočet zvýšen pozůstatek fondu na rok 2000, za rok 2022 v částce 1 milionu korun. V roce 2023 bylo celkově čerpáno 1,9 milionů korun a to například na stravinky, penzijní připojištění pro zaměstnance, uvolněné zastupitelé, dětské tábory a tak dále. V příštím rozpočtu se budeme samozřejmě muset zaměřit na úpravu platů zaměstnanců úřadu, protože se stáváme nekonkurenceschopní mezi ostatními úřady z hlediska výše platů, to je jenom upozornění, že vzhledem k inflaci a k to, na toto se samozřejmě budeme muset podívat. Středisko sociálních služeb, hospodaření střediska probíhá podle upraveného plánu. Zdaňovaná činnost, celkové výnosy zdaňované činnosti za první pololetí roku 2023 dosáhly výše 53,5 milionů, náklady dosáhly výše 16,1 milionů. Za první pololetí letošního roku skončilo hospodaření zdaňované činnosti městské části Praha 13 ziskem ve výši 37,4 milionů korun. Tolik stručný úvod a otevírám rozpravu k rozboru hospodaření. Mám přihlášeného pana zastupitele Trmotu. Děkuji. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Já bych se chtěl zeptat na kapitolu dopravy, protože tam po tom pololetí, kdy máme těch axiomatických 50% plus minus, tak tam máme plnění necelých 14%. Takže by mě zajímal důvod, proč je to tak nízká částka. A pak bych se chtěl ještě zeptat na kapitolu bezpečnost, kde je plnění 10%, 10,5%, tam sice je vysvětlení, ale tam mě zase zajímá, co si mám představit pod pojmem
Rozpočet byl upraven z důvodu ponechání dotačních prostředků souvisících s opatřeními proti covidu v případě potřeby. Přiznám se, že kombinace bezpečnosti a covidu mě zbuzuje velmi nepříjemné vzpomínky a emoce, takže bych se chtěl zeptat tady v tom případě, co to vlastně, co se potom skrývá. Takhle, z hlediska těch covidových peněz, to jsou peníze, které jsme zejména dostali z magistrátu, souvisely i s bezpečností a my budeme zažádat buď o změnu účelu těch peněz, ale v tuto chvíli mají ty mašličky určené na bezpečnost, ale samozřejmě my jsme nebyli jako radnice ti, kteří by realizovali opatření z hlediska různých policejních akcí, to se dělalo celostátně, takže spíše to souviselo s bezpečností ve školách, vstupů škol a podobně a osvěty a informovanosti. Ty peníze nám zůstaly, my je samozřejmě nechceme vracet a budeme je využívat v oblasti bezpečnosti, ale museli jsme je popsat tímto termínem. Potom plnění ve výši 14% za první pololetí v oblasti dopravy, tam jde o to, že většina se realizuje pak v druhém pololetí těch akcí právě kvůli počasí, že dopravní opatření, respektive opravy, komunikací, zalátání, děr a podobně se dělá v létě. Takže některé už jsou zrealizovány, nebo velná většina, ale ještě se nepromítly do toho prvního pololetí, to znamená od 1. až 6. měsíce roku 2023. Do konce roku bude určitě čerpáno. Stejně jako v dalších věcech, které tam jsou, vždycky to první pololetí je takový pozvolnější náběh a pak se finišuje přes léto, zejména u škol, a projevuje se to v druhém pololetí. Pan zastupitel Hrdlička do rozpravy k tomuto bodu. Dobrý den, vážení kolegové a kolegyně. Já bych měl dotaz, který tady obvykle v tomto bodu vznášíme. Týká se rekreačního objektu Kozel, takže možná směrem paní místostarostce Blesníkové. Jenom pro nové kolegy zastupitele nebo posluchače. Krátká geneze, městská část Praha 13 má ve svém vlastnictví rekreační objekt Kozel ve Vrchlabí. Víme, že dlouhodobě ten Kozel je ztrátový do průjemného, ať už z pohledu provozních nákladů, tak i z pohledu investic, které samozřejmě do majetku chceme libo spravovat z péčí řádného hospodáře, musíme investovat, takže se tady bavíme v horizontu posledních let, co si pamatuju, řádově o milionech korun. A vlastně, když jsme tohleto téma otevřeli v minulém volebním období, tak tady byla jedna celkem zajímavá myšlenka o tom, abychom místo dotace ztrátového provozu třeba využili objekt pro adaptační kurzy základních škol, případně pro domovy seniorů, tak abychom alespoň ty peníze, které tam posíláme, neposílali bez nějakého využití, ale alespoň s nějakým účelem, takže to by byl jeden dotaz, který bych rád položil asi tady paní místostarostce, jestli se tohle to nějak posunulo, ale vlastně jako obecně je ten můj dotaz, jestli je tady nějaká strategie, jak s tím majetkem naložit, protože samozřejmě víme, že peníze nejsou, nebudou, my tady čerpáme z nějakých rezerv, co máme z prodeje technologických celků a hlavně ten benefit, který by ten Kozel vlastně měl přinést, pro který ho máme, to znamená nějaké zvýhodněné ceny prostě pro školy a pro zaměstnance úřadu městské části, když se podíváme, neviděl jsem, přiznám se, aktuální čísla, ale když jsem se vyžádal posledně někdy dva roky zpátky a podívali jsme se na ten počet těch lidí z úřadů ze škol, kteří tam jezdí a spočítali jsme si tu částku, kterou oni vlastně ušetří tím, že tu cenu mají částečně dotovanou, tak je to jako zlomek oproti tomu, co nás vlastně každoročně ten provoz stojí. No a když se podívám vlastně do toho rozboru hospodaření, tak jestli dobře počítám, tak skromně nějakého jakoby půl milionu, který jsme věděli, že na ten provoz dáme už letos, tak je tohle to přesaženo o nějakých čtvrt milionů, takže jestli já si dobře počítám, ještě tak mě opravte, tak je to tak, že vlastně po půl roce jsme na nějaké částce bez investic okolo 4 milionů, které do toho Kozla dáváme. Takže závěrem shrnu dvě otázky, jestli existuje nějakým způsobem, ještě žije ta myšlenka, ten Kozel aktivně využít ve smyslu toho, že školy tam budou jezdit, nechci říkat povinně, ale jako primární možnost pro adaptační kurzy pro seniory atd.
A druhá myšlenka, která zda jako rada stávající vedení radnice nějakým způsobem, máte nějakou strategii v střední dobu, jak to zem naužit, aby jsme ty peníze, které bychom ušetřili případně, nebo případně i získali pro den, mohli dát tam, kde jsou potřeba. Děkuji. Tak já jenom v krátkosti, je to v zásadě, na některé otázky jste si svým způsobem odpověděl a já v zásadě souhlasím, ano, Kozel, rekreační zařízení Kozel rozhodně není výdělečné zařízení, školy, my nemáme jak přinutit, aby tam jezdili, snažíme se zvýhodňovat a některé tam jezdí, některé tam nejezdí. Adaptační kurzy na ty odpoví paní místostarostka a v zásadě strategie jako taková v tuto chvíli hotová není, ale ono těch možností není moc. Buď je možnost pronajmout, tak jak jsme zjišťovali, tak nikdo se do toho moc nepere. Druhá věc je prodat, třetí věc nebo třetí možnost udržovat to v nějakém stavu, v jakém je teď a částečně ho dotovat. Myslím si já osobně, že je tam uložený poměrně hodnotný majetek pro městskou část, to je nezanedbatelné, takové to zařízení v Krkonoších, to, že to stojí ročně nějaké peníze, je pravda. Na rozdíl od jiných městských částí, ale nevydáváme zase nějaké mandatorní výdaje někde jinde. Takže jo, a to navýšení peněz, které tam teď jdou, souvisí s cenami energie. Já se domnívám, že zase teď mají energie nějaký níž, takže dojde tam třeba nějaké úpravy, ale rozhodně nejsem optimistou v tom, že by si rekreační zařízení dokázalo na sebe v tuto chvíli, v této době komerčně vydělat. Ještě pan místostarostka k těm adaptačním kurzům. Já bych jenom pana starostu doplnila s tím, že ještě předtím, než nám vypukl covid, tak jsme měli připravené hezké programy ve spolupráci s naším domečkem, ale to bohužel padlo tím, jak byla ta omezení. A ještě včera na výboru pro vzdělávání byla tato problematika řešena a myslím, že i na příští jednání budeme předkládat nějaký návrh, jak bychom využili Kozel zejména pro ty adaptační kurzy nebo příměstské tábory a potom přes letní tábory. Není to tak, že by naše školy nejezdily na ten Kozel. Jezdějí, ale je to opravdu omezené množství. A proč ty dodatečné investice? No, je to za prvé z toho důvodu, jak říkal pan starosta, navýšily se nám ceny energií. Jo, jednoznačně, to znamená, jaký je tam způsob vytápění, že jo, máme tam i plyn a tak dále. Takže pro toto navýšení, a já pořád tady opakuji, ty ceny, za které tam jezdí naše děti, po případě naši zaměstnanci třeba přes zimní měsíce na lyže, jsou dotované. A to je právě z této části. Jo, kdybychom to nedotovali, tak ty ceny za ten pobyt jsou úplně někde jinde, v řádu třeba, já nevím, o 2-3 tisíce více. Technicky pan místostarosta Zeman, poté pan zastupitel Hrdlička, pan zastupitel Pravus, pan zastupitel Kabondarin. Dobré dopoledne, dámy a pánové, jenom slučně doplním. Pan starosta říkal, že není udělaná koncepce, nebo nebyla udělaná koncepce, jak dále s Kozlem. Já chci jenom říct, že to není kvůli tomu, že bychom se tím nezabývali, ale vzhledem k tomu, že tady byla masivní uprchlická krize a situace, se kterou nikdo nepočítal, tak jsme pochopitelně i jako v souladu se strategií hlavního města, konec konců i vlády, počítali s tím, že by si taky ty prostory mohly hodit k využití v tomto smyslu, takže jsme si nechávali v tomto rezervu, kdyby to nějak bylo potřeba, konec konců ta situace se stále vyvíjí, takže mít prostory, které hypoteticky můžeme využívat nějakým způsobem, pro nějakou pomoc nebo pro nějaký humanitární účel, je to si myslím, že taky není úplně od věci, takže jsme se tím rozhodně zabývali. Děkuji. Tak, ještě pan zastupitel Hrdlička. Děkuji za odpovědi a jenom krátké vyjádření. K těm dotovaným cenám, jenom, aby to bylo úplně zřejmé, to samozřejmě vnímám jako benefit a je fajn, že ať už zaměstnanci úřadu nebo kdokoliv ze školských volnočasových zařízení má možnost tam za dotované ceny jezdit, ale to, co já jsem vlastně jakoby srovnával, je
když sečteme vlastně ten rozdíl v těch cenách, které vlastně ušetří ten, kdo tam jede za dotovanou cenu versus to, co to stojí, tak tady jsem hovořil o tom, že jsme na sloupku na tom potopu. A co se týče té strategie nebo vlastně té možnosti, kterou zmínil pan starosta, držet kozla jako investici, já se jako principiálně té myšlence nebráním, dokonce když jsme se tady bavili v nějakém jiném modu zhodnocení prostředků historicky o tom, že by městská část možná mohla využít i nějaké jiné způsoby investic, třeba i formu nemovitostí. Fajn, mně to přijde jako smysluplné, ale to, co já bych vlastně očekával od vás nebo na vašem místě, co já bych, jak bych chtěl mít nějaký alespoň zpracovaný odborný podklad. Jasně, nikdo nevíme, jak se budou vyvíjet ceny místností, jestli nepřijde nějaká krize, nový covid, další válka, cokoliv. Ale přece jenom někdo ekonomicky fundovaný, kdo ví, jakým způsobem funguje trh s nemovitostmi, by měl být schopen černé a bílém říct, OK, je tady nějaký výhled toho, že pokud bude městská část tak ten rekreační objekt prodávat za řekněme 5, 10, 15 let, tak při nějakém standardním vývoji trhu jeho cena může být taková maková a tohle to dá prostě do porovnání s těmi každoročními investicemi, které tam dáváme. Takže já neříkám, že kozel je nutno prodat, jen říkám, že mě vlastně chybí nějaká čísly podložená jakby rozvaha, zda tato cesta kozel si nechávat jako investiční položku má smysl. Ale chápu. Děkuju. Já s vámi zásadně souhlasím, než jenom slovo panu zastupitelu Krauzovi, napadla mě jedna věc, že bychom si pod vedením školského výboru nebo pana zastupitele Krauze zadali analýzu, tak jak navrhujete, i ve spolupráci s námi, aby tam zazněly ty otázky. Peníze by šly z analýz Petro ode mě jako od starosty a udělala by se analýza a nějaký dokument, jakým způsobem, aby vyšlo několik variant, jak s tím postupovat dál. Jaká je hodnota objektu, co znamená, když bude fungovat dál tímhle způsobem, jestli existují nějaké varianty, jaká je varianta, když bychom to na trhu normálně pronajali. Ale to nechci teď tady vymýšlet, ale doporučoval bych, nebo požádal bych, jestli může tohle školský výbor pod vedením pana zastupitele Krause si vzít za své, finanční prostředky půjdou z analýz a posudků a necháme do příštího zastupitelstva, nebo já nevím, jak to může trvat dlouho, zpracovat takovou analýzu a myslím si, že to má hlavu a patu a že je to rozumná věc. Technicky pan zastupitel Hrdlička. Děkuju, oceňuju, myslím si, že nám to dá jakoby všem nějaké smysluplné výstupy, pokud tu analýzu zadáme dobře. Zároveň bych se možná zaměřil v rámci té analýzy i na to, by to mohlo trochu prodražit, ale opět by se to mohlo vrátit. Aby se na to podíval někdo z hlediska nějaké ekonomické využitelnosti, možná jste to v tom myslel, ale vlastně podívat se, jak ten objekt vlastně dneska vypadá, jaké má dispozice třeba z hlediska toho, aby mohlo sloužit, já nevím, pro školy, pro nějaké komerční subjekty, aby se tam dělali nějaké akce a aby třeba zohlednil jakoby do těch variant možnost, že jedna z variant může být třeba jednorázová investice, plásnu 2 miliony ve smyslu toho, že tam se některé místnosti prostě přebudují nebo pokoje přebudují na nějaké, řekněme, meetingové pracovní místnosti a tím pádem se vlastně i pro to poživení se toho kozla otevře nějaká by možnost větší atraktivita. Ale děkuju, ocením, super. Souhlasím, myslím, že takhle to uděláme. Samozřejmě budou i zástupci opozice oslovení, o to bych požádal pana zastupitele Krause. Poprosil bych jenom nedělat chorál obrovský, který pak ani nedokáže dát zadání. Jinými slovy, pokud to budu chtít zgejlovat, tak na to vytvořím pracovní skupinu. A myslím si, že záměr je to nezgejlovat a aby to šlo nějakým takže klidně za zástupce každého klubu, já s tím nemám problém. Tam jde o to zadání, dobře to zadat. A aby to dělal někdo, kdo to umí a má mozek v hlavě, protože aby to nebyla garážová firma někde, která to nikdy nedělala, to říkám takhle na mikrofon, normálně, aby jsme asi věděli, o co nám jde. Jo? Tak, pan zastupitel Prahus. Tak, děkuji za slovo. Školský výbor vnímá kozla jako prioritu a taky proto jsem nechal vlastně zařadit tento bod vlastně na minulé jednání.
školského výboru. Děkuju panu starostovi i paní místostarostce, že to poměrně obšírně vysvětlili. Já to fakt jenom doplním vlastně, že já jsem si nechal vytáhnout ty konkrétní čísla, to znamená celkem se tam strávilo 3154 osobonocí za vlastně letošní rok od 1. ledna do 31.8. Část toho režimu Kozla probíhá vlastně v režimu pronájmu přes Booking, to je 1033 osobonocí, kde to běží vlastně v jejich ekonomickém režimu. A celkem teda za školy z Prahy 13, tam bylo stráveno 891 osobonocí, individuální ubytování 132 osobonocí a ostatní školní a studentské pobyty z jiných škol 1098 osobonocí. Takže takhle vypadají ty čísla, není to úplně jako ideální obsazenost samozřejmě. A hledáme způsob, jakým způsobem s tím Kozlem dál nakládat. Je tam několik otázek, které jsou tady. Jedna z nich je energetická náročnost toho objektu. Ta byla částečně řešena vlastně tím, že byly vyměněny okna, takže tady jako dochází k pozitivnímu vývoji. Pak jsme projednávali ještě možnost rozprodeje toho vleku, který není úplně využíván, ale byla na něj dotace a nemohl být prodán. Takže toto pan vedoucí odboru školství bude zjišťovat, takže to je další ekonomická otázka. A závěrem bych tedy chtěl skutečně poprosit tedy zástupce všech klubů, případně jmenovitě pana Hudličku, aby mi dodal tedy svoje připomínky a o spolupráci v rámci teda toho vlastně kontinuálního problému, který, co já jsem zastupitelstvo od roku 2010, tak jsem neustále s náma uveče a neustále to řešíme a neustále se k tomu vracíme, což je dobře, ale teď si myslím, že jako to můžeme zase posunout ruku zdál, tak jak navrhuje pan starosta. Děkuju. Tak, děkuji. Dále paní zastupitelka Bondarenková. Děkuji za slovo. Já k tomu přidám praktickou zkušenost, protože jak jsme na minulých zastupitelstvech probírali ten Kozel, tak nám se naskytla možnost otestovat si to v praxi. Snažit se získat pro jednu třídu, tady školy v Brodovce, tam ten pobyt. A ono to trochu naráží už na toho provozovatele, který z toho nebyl úplně nadšen. A trochu to odkládal, ty rozhovory o tom, kdy tam má volné termíny a tak. Takže nakonec to ale zběhlo, ta škola dostala tu nabídku, že ji potom nevyužila, to už je druhá věc, ale ekonomické hledisko vypadalo pozitivně, těch míst pro školu, pro tu třídu, tam bylo také dost, takže využitelné pro ty školy to určitě je. Jako já osobně bych nenavrhovala se to zbavovat, jenom to lépe využít, aby Praha 13 a děti hlavně na Praze 13 měly možnost to využít a bylo to takové předvídatelné a podporované vlastně od těch ředitelů, pokud by to šlo. Zareaguje paní místostarostka. Já bych jenom doplnila takové doporučení, které tady běžně funguje několik let. Pokud školy chtějí vyjet na školu v přírodě, vůbec nejlepší se obrátit na odbor školství, který všechno zprocesuje, protože ty nabídky jdou od odboru školství a je to rychlejší a hlavně může i nějaké ty další podmínky tam dojednat pro ty naše školáčky. Jo, takže doporučuji opravdu, a ředitelé jsou tak instruováni, že mají nejdřív se na odbor školství a potom jednat dále. Já bych ještě doplnila, jestli můžu, my na začátku období, když jsme sem nastoupili, tak byl perfektní dotační program od Fondu životního prostředí. A my jsme tenkrát zažádali o ty dotace a měli jsme obrovské množství výjezdů a ten Kozel byl ziskovej. Tím, že ministerstvo životního prostředí Prahu 13 nedalo už do toho okruhu, kde je zhoršené životní prostředí nebo zhoršená kvalita vzduchu, tak jsme z tohoto prstence vypadli.
Myslím si, že pokud bychom byli pořád v tom prstenci, ty dotace běží dál, tak i tady by byla další možnost, jak toho využívat a ten kozel naplnit, protože ty programy měly vysokou odezvu a i rodiče, i děti byly s nimi spokojené. Takže bude to jedna i z možností zkusit prostě podívat se, jestli ještě nějaké ty dotační programy nebudou vypsány. Děkuji, v tuto chvíli je to všechno k rozboru hospodaření. Ohledně kozla máme všechno, nebo tam zastupitel právě v zásadě to, co teď podniknout a budeme v tom pokračovat, respektive zadáme analýzu. K rozboru hospodaření končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 22, nikdo proti, zdržel se 12, bylo přijato, děkuji. Rozpočtové změny za měsíc květen, červen 23. Rozpočtové změny jsou rozdělené do dvou částí, to znamená zvedená výši rozpočtu. Tam jsou zejména dotace z hlavního města a bez lidu na výši rozpočtu. Navýšení dle uvedených rozpočtových opatření v komentářích je větší 73 milionů korun. Jinak do příštího rozpočtových změn se určitě protíče další peníze, které jsme získali z hlavního města. Teď na poslední zastupitelství tuším, že výši 22,5 milionů korun, za což bych chtěl samozřejmě poděkovat i kolegům místostarostům, kteří se to taky zasloužili. Snažíme se získat peníze mimo městskou část, jak jen to jde. Otevírám rozpravu k rozpočtovým změnám. Rozpravu uzavírám, to se změní zvukového signálu, budeme hlasovat. Kde prosím, pro kdo je proti, kdo se zdržel. Kdo zdržel se 14, to přijato, děkuji. Zhodnocení finančních prostředků, tabulka, standardní materiál od začátku roku zhodnoceno na těch účtech 23 milionů korun, to je jenom stručná informace. Otevírám rozpravu, rozpravu uzavírám, můžeme hlasovat, vyzvání zvukového signálu. Kde prosím pro, proti, zdržel se. Pro 32, nikdo proti, dva se zdrželi, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 6 je žádost o dotaci na rozvoj sportu, to je takzvaná ta velká dotace, která byla zastupitelstva. Dostali jsme žádost od HC Cat Park Praha na výměnu, nebo respektive pořízení povrchu na hokejbalové hřiště. Nijak jsme do ní nezasahovali, veškerou dokumentaci, která tam je, máte před sebou. Finanční výbor i rada doporučila schválit tento materiál. Hokej HC Cat Park Praha již po šesté v řadě vyhrál titul mistrů republiky extralize mužů, zároveň se starají o ten pokér dětí. A je tady i stanovisko hokejbalového svazu. Prostě ta plocha už nevyhovuje, už se to tam nafukuje, aby na tomto extraligu nemohli hrát. Čili je samozřejmě logické, že požádali městskou část na dotaci, si včáhnout nemohou, protože to podle informací není tuto dobu vypsaná, proto navrhujeme schválit tomuto klubu, který funguje dobře a dlouhodobě se stará o mladé městské části. Chodí tam děti ze 13. Tak, otevírám rozpravu k tomuto bodu, pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo. Já bych měl několik komentářů nebo dotazů. Berte to prosím, takže se to netýká konkrétní kretu, spíš je to k dotacím obecně. Nebudu v tuhle chvíli otvírat otázku nebo téma, které taky občas otevíráme, jako způsob přidělování dotací, ne standardizovaně, ale na žádost, ale v tomhle případě by to bylo i svým způsobem výjimečné, protože ta částka je relativně velká, přesahuje 1 milion, zároveň je to něco, co je svým způsobem urgentní, ale možná i k tomu by směřoval můj první komentář, tam teda pro zase ty, kteří nejsou v tom detailu, se jedná vlastně o dotaci na výměnu povrchu toho hokejbalového hřiště.
s tím, že vlastně ten povrch tím šetřením ukejbalové kontrolní komise, či jak se orgán nazývá, byl vyhodnocen jako nezpůsobilý pro extraligu. Ten materiál přišel, jakoby, nebo ta informace o tom žádost o dotaci z mého pohledu relativně rychle. Moje první jakoby, podívení je nad tím, že ale zase neznám jako technologicky, jo, že je možné vlastně, že se hřiště z nějakého provozu schopného stavu dostane do stavu, kde musí být vlastně hokejbalovou asociací udělená výjimka, aby se vůbec sezóna mohla zahájit. A ono to vlastně souvisí i s tím dotazem nebo komentářem k tomu, proč vlastně nebyly ty dotace žádány někde jinde. Protože pokud vím, tak magistrát každý rok hlavní města Prahy vypisuje dotace na podporu sportu. Je tedy otázka, tam bylo totiž, když ten materiál prošel výborem, dokonce dvakrát, pokud mám správné informace a doplňovali jsme nějaké informace, tak tam bylo vlastně jako uváděno, že ty dotace v tuhle tu chvíli jako na magistrátu nejsou vypsané. A možná je pravda, jako, že v tuhle tu chvíli nejsou, ale za mě je otázka, proč vlastně takhle nákladnou investici, kterou prostě ten provozovatel musí vědět, jakoby, že přijde, řešíme na poslední chvíli a ne s předstihem. Tohle je možná o komentář, který směruje přímo tedy ke kertu. A ty další, jenom chtěl jsem znovu zvednout otázku a vlastně se zeptat, jestli jakoby, městská část má nebo nezvažuje nějaké standardy pro přidělování dotací ve smyslu toho, že když jsem se třeba díval, neviděl jsem, že by nebyla určitým závěrka KERTu ve sbírce. Co vím, tak tohle je třeba jeden ze standardů, který pro udělování magistrátních dotací funguje. Je to myslím, nejenom tohle, ale možná nějaké jakoby, další věci. Některé věci máme pokryté, nějaké zobrazování sponzora, předložení, vyúčtování a tedy. Možná ještě jednu věc zmíním, to je předložení nabídek. Tam vlastně nebyly alespoň při prvním projednávání ve výboru předloženy alternativní nabídky od dodavatelů, kteří by ten povrch měli vyměnit. V reakci na tohle bylo následně doplněno vlastně pouze jakoby informace, že jiní dodavatelé by vlastně to nebyli schopni zajistit takové technologicky v takovém provedení, ve kterém by to bylo potřeba, ale zase když to vezmu jako ze svého pohledu, jo, já jsem samozřejmě jen jakoby zastupitel, v zásadě běžný občan, nejsem odborník a pokud já mám schválit milionovou dotaci, tak mě úplně jako nestačí, když mě někdo řekne, jako, že věřte tomu, že prostě ty další dva dodavatele by to takhle dodat nemohli, když já se zároveň podívám na stránky asociace hokejbalu a tam vidím, že vlastně všechny, že i ten hokejbal tam doporučuje nějaké tři dodavatele. Jo. Takže z mého pohledu, já samozřejmě, já myslím si, že kolegové tady mají podobně jakoby principiálně, podporujeme jakékoliv prostě sportovní aktivity, které jsou využívány v městské části Praha 13 a víme, že KERT má jakoby úspěchy v tom, co dělá, je to extraligový mistr, ale pořád zase spravujeme tady ty peníze z nějakou péči řádného hospodáře. Myslím si, že by to mělo být o tom, že vlastně máme nějaké standardy a zároveň v tomto případě si myslím, že je to něco, co se mohlo řešit jakoby opředně. Děkuji. Stručná reakce. Na hlavním městě měly standardy a jeli podle nich, pak skoro celou tu komisi pozbírala policie. To za prvé. Za druhé, v minulém volebním období se moc nerozdělovalo, proto nebylo o co žádat, protože já nechci u toho tát úplně politiku, ale tam byl jakýsi radní Šimral, který měl na starosti dotace, já nechci být příliš vyklučený, ale Tomáš mu nějak moc dobře ví, jak to tam fungovalo nebo nefungovalo, jak ty dotace. On ani nevěděl, že má sport, ale budiš. My jsme se ptali a informovali i u Olympijského svazu a oni, chtěli jsme od nich nějaký standardizovaný modely, jak rozdělovat ty peníze. On to nikdo neumí, on nic takové neexistuje, vždycky je v tom nějaký subjektivní dojem. A pane zastupiteli, ještě jednu věc. Já možná jsem hrozně dobrák a mám tendenci vás chránit, ale
Vy, pokud začnete si vytahovat nabídky a začnete zasahovat do toho, která firma by to měla dělat, nebo i se informovali o tom, tak přebíráte zodpovědnost za to, jakým způsobem rozhodnete, jestli tato firma je lepší nebo není. To je prostě záležitost čistě a jen toho subjektu. A varuji před tím, abychom přebírali a jakákoliv komise zodpovědnost na to, jestli to má dělat ta nebo ta firma. Já vím, že jste to tak nemyslel, ale tím samozřejmě se dostáváme na velmi tenký led a proto jedeme čistě podle zákona, aby bylo jasné vyúčtování té dotace, ale to, jestli ten povrch, například ten povrch, má být od toho a toho dodavatele, jestli je ta cena správná nebo není, nebo jestli ta nižší cena je výhodnější a lepší pro ten oddíl, do toho bych se fakt nepouštěl, protože tam se dostáváme na velmi tenký led, kdy přebíráme odpovědnost za to a v uvozovkách pak už bychom rozhodovali třeba i o tom, nebo říkali, když od nás dostanou peníze, protože jsou to naše peníze, celé městské části, jaké mají koupit hokejky, nebo jestli dres má být z bubly nebo nemá, já možná to říkám až absurdně. Ale fakt je to velmi tenký let tohle z toho. Proto ty dotační programy a tyhle věci fungují. Buď, když to dělá sportovní svaz nebo ta Národní sportovní agentura, tak tam má odborníky na to, který opravdu detailně studují, jakým způsobem to má být a od koho dodám. Tady my čerpáme z informací, že svaz řekl, že povrch už nevyhovuje. Mimo jiné ten povrch, oni se samozřejmě hokejbalisti o tom nevědí už minimálně 2 roky. A my jako městská část také. A oni se to své pomocí vždycky snažili opravit. A vždycky to nějak jako fungovalo s tím, že to nedospělo do té situace, že by žádali o nový povrch. Ale teď se stalo to, že prostě už ten povrch opravit nejde. Takže to je celá ta anabáze vlastně toho způsobu toho povrchu. No a to je asi k tomuhle z toho všechno. Jo, a pak ještě jednu věc bych řekl. Jo. Opravdu, jako vstupování do těch žádostí i třeba na komisi poradního orgánu rady, na komisi toho sportu, tak ono, kdo rychle dává, dvakrát dává. A komise samozřejmě z takových makových důvodů se třeba přes prázdniny samozřejmě nesešla, což je zcela objektivní. A víceméně těch dotací se rozdělil minimum a některé sportovní kluby na ní čekaly a vlastně teď už jsou mi trošku vníčeny. Takže ono na jednu stranu mít komisi a je úplně jedno, jaký jsou tam členové, kdo rozhoduje a podobně. Je na jednu stranu pěkné, my jsme to udělali, ale na druhou stranu to nese administrativní k tomu příslušné termíny. A najednou zjišťujete, že na akci XY, kde potřebovali 20 tisíc, tak akce už se dávno konala a ty peníze nedostali, že jo? Protože prostě komise se nesešla, protože nebyla usnášení schopná a třeba i od našich členů, já nevím, jo? To prostě tak je, to je realita. Takže všechno má své klady i své zápory. Tak, to je všechno, technicky pan zastupitel Hrdlička. Tam doplním pro vysvětlení, no, to není o tom, byste to zřejmě ani tak nemysleli, že já bych chtěl zasahovat do výběru, ve finále je to vaše nebo tady nás všech jakoby politické rozhodnutí, ale myslím si, že není zasahováním, pokud jako já jako zastupitel vlastně vidím, že jsou tam nějaké různé nabídky a vlastně potom, pokud ten klub si vybere z nějakého důvodu to nejdražší, a dokáže to nějakým způsobem zdůvodnit, proč ne, je to ve finále jakoby opravdu politické rozhodnutí. No ve finále je tam vysvětlení, že je jakoby jediná, jo, jako ano, ale... OK, já si nebudu zabírat. No, dobrá. Jenom, já nevím už, jako já jinak to neskontroluju samozřejmě, ale je možnost a je potřeba to více bodově ukotvit. Myslím, co to znamená. Další dvě firmy ukotvení povrchu v nabídce vůbec nemají. Takže může to dělat jenom ta, která je schopná to ukotvit. Já nevím, já hokejbal v životě nehrál. Já musím věřit to, co mi tady píšou, ale to dělám dnes a denně v tisíci jiných věcech.
nebo začnu hrát hokejbal, začnu tam chodit a budu 5 let tam chodit, abych zjistil, jestli se tam musí nebo nemusí kotlit. To nerozhodnu. Pan zastupitel podzemský. Díky, až začnete hrát hokejbal, se budu rád hudba. Já bych jenom doplnil pana Chvíličku spíš jenom vysvětlení, proč jakoby Praha 13 sobě s tím úplně souhlasíme. Rádi podpoříme sport veškerý, každopádně když to máme vlastně, tak pro nás je to takový sport a rádi bychom prostě, aby ty dotace šly na více sportovních odvětví v rámci Prahy 13. Děkuji, a to je přesně to hodnocení, které vy jste řekl. Je to úzkoprofilový sport? Já nevím, jestli je nebo není. Jo? A tohle, když do toho začneme vnášet, nebo mě se, já to často zmiňoval, mě se lidi rugby hrál se mnoho, takže bych jako, tak se mi líbí, takže bychom udělali stadion na Praze 13. Nepodporovali nic jiného, protože tam chodí víc lidí a je teď mistrovství světa v rugby. Takže hodnotit to, jestli tam chodí málo nebo hodně dětí, nebo jestli je lepší skate, nebo jestli je lepší fotbal. Teď narazíme na to, že ve fotbale, jaký oni se tam dějou hrozný věci, tak nedáme sokolům ani korunu, protože tamhle honí ve Berbra, nebo jako. To prostě, když do toho zaneseme, tak jsme úplně někde jinde, jo. Takže tady, já samozřejmě vím, že to nepodpoříte, jo. Ale vy to nepodpoříte ne proto, kvůli kartu, ale kvůli tomu, že to podporuje koalice. Nic jiného v tom není. Tady, v tomhle konkrétně, to bylo vás. Pan zastupitel Kmota. Vzhledem k tomu, co se tady teď říkalo, na všem je trošku pravda. Já bych měl takový návrh vylepšení dát do těch dotačních standardů spoluúčast. Takže když máte spoluúčast, tak ty subjekty jsou motivovaní tomu, aby opravdu nějakým způsobem šetřili. To znamená, že když někomu dáme plnou částku vždycky, tak je mu vlastně jedno, jestli to bude 1 milion nebo 2 miliony, může se v budoucnu stát, že to skutečně někdo natáhne, tady kolegové naznačují, neříkám, že je to tenhle případ, ale stát by se to mohlo. My máme zkušenosti dlouhodobě s tím, že jsme dělali menších částech 20%, teda u větších částech 20% a u menších částech 50% poloúčast povinnou, proto aby ta dotace byla obdržená. A kdyby to třeba mělo být 5% nebo něco malého, tak pořád to ještě má ten motivační význam pro ten příslušný subjekt. Takže já bych se přemlouval za to, myslím, že by to bylo rozumné, aby se v těch dotačních pravidlech nastavila nějaká povinná procentování, byť třeba malá spoluúčast. Jo, tak tohle je zrovna návrh, který si myslím, že je akceptovatelný. Asi podíváme se na tu... Takhle, ono totiž většina těch dotací samozřejmě tam spoluúčast je, akorát, že není natvrdo napsaná a není třeba v tom materiálu. Ale myslím si, že tady bychom se na to mohli mrknout, jakou výši třeba spoluúčastky v těch částkách. Někde to bude jenom, že to vlastně v zásadě napíšou ty žadatelé, že to tam už dávají, jako takový, a můžeme to mít v těch podmínkách. Takže já ještě poprosím Michala Drámka, si na to sedneme a mrkneme, jak to mají jinde, jestli je 5% je hodně nebo 20%, to teď nedokážu říct. Ale tohle si myslím, že málo bylo a pak toho Michala, pak se na to mrkneme. Jo, děkuju. Pan zastupitel Mlťák. Dobrý den, já jsem chtěl jenom upravit to, že já jsem na magistrátu neměl na starosti sport, to možná bylo nějaké asi, možná jsem to špatně rozuměl a jenom jsem chtěl dodat, že vlastně, co si tak já pamatuju, tak obvinění vlastně už bylo z předminulého období volebního a ty standardy vlastně dělal až pan Šimral vlastně v našem období, nevím, jak vlastně dopadne. Je to tak. Z toho z období před Šimralem je obžalovali všechny. A Šimral dělal 4 roky pravidla, takže 4 roky se nic nerozdělovalo. Jo? A pravidla nebo minimum, jako, jo? Nebylo to žádná ta. Takže, a teď vlastně je to tak, že nikomu se do toho moc nechce a zejména se nikomu nechce do té komise pro sport, aby to rozhodovalo, aby nedopadlo jako kolegové. Jo? To je realita. Mě tam nejsou výpadce, že ne? Je tam seš. Kdo je další náhradník za to vkupat na tom jedné kusem? Takže takhle, to je jenom jako, ono je to částečně usměvný, ale částečně je to bohužel realita vůbec, zejména u těch sportovních dotací. A ještě pan zastupitel Hrdlička. Já mám jenom ještě potřebu reagovat na to ukotvení, na tu vaši reakci, že to tam napsané jako ano, tam je vlastně napsané
Je to jediná firma, která dodává to ukotvení, které my potřebujeme. Ale ani já hokejbalu nerozumím a když mám vlastně být, když to řeknu jako safe a udělat nějaké rozhodnutí o vydání peněz z pozice zastupitele, tak pro mě, když se na jednu stranu dívám na informace hokejbalové asociaci, která říká, tři dodavatelé můžou dodávat hřiště a na druhé straně vidím prostě, že ale jenom tenhle nám dodá to, co potřebujeme, pro mě by samozřejmě jakoby bylo bezpečnější a jistější, kdybych já měl třeba vyjádření od těch zbylých dodavatelů v tom smyslu, ano, tyhle ty potřeby, které má prostě zrovna tento klub s ohledem prostě na jejich hřiště, skutečně nedokážeme naplnit. A nechci tím říkat, byť přes tím říkám, jakoby, že nedůvěřuji prostě vedení Kertu, o tom to není, jde mi o ten princip prostě. Radši bych tam viděl opravdu všechny tři nabídky a ve dvou napsané, my to neuděláme a v jedním my to uděláme, než vlastně vidět tam jen jako jednu s tím tvrzením, že jen ta to dokáže. A o to mi šlo. V zásadě to už si dáváme nějaký podmínky a pravidla, vstupujeme do toho výběrového řízení svým způsobem, to je jejich. Já vlastně ani nevím, jestli oni mají výběrový řízení, jestli je jako korporace v tomhle nebo subjekt nebo něco takového. To prostě jako já nedokážu instruovat, nebo nikdo z nás ani to nebudeme dělat, byla bych oslovil ještě hokejbalový svaz třeba. Ať firma ta a ta napíše, že tohle dodat nemůže. A pak můžeme chtít, a proč to dodat nemůže. A ještě další věci, a jinými slovy, pak ty prachy nedostanou k můžky. Jak do toho sloužíme takhle, tak to znamená prostě nedat nic. Oni si musí zodpovídat za to, že ty peníze jsou vyúčtované řádně, že jsou účelně vynaložené. První, kdo je bude kontrolovat a řvát na ně, budou ty hráči a ten svaz, když to udělají špatně, když to bude blbě. Takže to jsou ti koneční spotřebovávatelé, ti budou ti, kteří budou říkat, ale a oni jdou do toho rizika, že když od nás dostanou tu peníze a udělají to špatně, že budou muset vrátit, že dokonce budou muset vrátit i s nějakým penále, tam ještě nějaký navýšení a podobně. Ale ve chvíli skutečně vstoupíme na tenký let toho, že chceme vidět ještě víc ohledně nějakého toho hřiště jako takového, tak se dobré vyučili. Paní zastupitelka, Bero. Já bych si chtěla nejprve ohradit, že bychom byli proti a priori, protože to je z vaší strany, to vůbec není. Náhodně lidí je u nás v klubu, kteří chodí do kartu a hrají. Takže to není ten důvod, je to důvod právě proto, že tenhle způsob přidělování je standardní a pokud vlastně ta dotace nějakým způsobem probíhá, tak je, neslyšíte? Tak je naprosto logické, že vlastně chceme vědět, jak se došlo k tady té firmě. To vlastně to je u každé dotace takhle to snad probíhá, že aspoň víte jako nějaký pozadí, nebo jestli někdo přijde jen tak jako háže čísla a říká nějaký svoje názory, tak to potom nevím, jako, po co se jako opíráte o tom, že to vyrušila. Já nevím, ta část je opravdu velká, je nestandardní a tím pádem by chtěl zdůvodnit, jak se, jak proč. Děkuji. Dále pan zastupitel Hrdlička, po třetí k tomuto materiálu, samozřejmě podle jednacího řádu. Bychom měli nechat hlasovat, když to nikdo nespochybní, tak samozřejmě máte slovo. Jenom jsem chtěl reagovat, podle mě možná se nechápeme v tom, kde je ta hranice, nebo možná každý máme jinakou hranici toho vstupování. Pro mě to, že vlastně máme nějaké, opět použiju to slovo standardy, které říkají, že součástí každé žádosti o dotaci musí být předložení nabídek alespoň, nevím, pásům od dvou, od třech jakoby dodavatelů. Tohle to podle mě není jakoby zasahování do toho, jakým způsobem potom bude vybráno. Tohle je podle mě standard. To je podle mě něco, co jako nám všem, jako zastupitelům, kteří tady potom pro to hlasujete, dává nějakou jistotu, že vás potom nikdo nebude osočovat z toho, že ale proč jste to podpořili, když tady, nevím, mohlo být řešení o polovinu levnější. No, takže já se opravdu nemyslím, že to je něco, kde bychom šli za nějakou hranici toho, co je nepřípustné. Michal Drábek. Já teda jsem překvapen, jak tady slyším něco o nějakých standardech. Vážení přátelé, každý vypisovatel dotace dotačního titulu má své vlastní standardy. Já se dotačními tituly zabývám, řekněme, 20 let. Takže si dovolím tvrdit, že o tom něco málo vím. A
pokud se jedná o nějaké nabídky, tak někteří, ano, vypisovatelé dotací, například Státní fond životního prostředí, ty stanoví tvrdý podmínky, nařizuje těm uchazečům postupovat podle zákona o veřejných zakázkách a tak dále a tak dále. Tohle skutečně není věc městské části, aby nařizovala někomu, že má postupovat podle zákona o veřejných zakázkách. Je to třeba tím, že máme tři uchazeči o tu zakázku a vypadá se to. Každý, kdo se mnou přišel do styku, ví, že jsem šťoural, rejpal a že si nechám všechno doložit. A to je vidět i na tom jednání té komise. A tam je i zastoupena opozice. Já se s každým členem opozice bavím, vysvětluju své důvody, chci o něm jeho argumenty a chci se snažit dospět na tom koncenzu. A jsem ten poslední, který by kteréhokoliv zastupitele nebo člena rady chtěl vystavit nějakému stíhání, ať už za cokoliv. Já vím, jak to vypadá. Já jsem dlouhá leta pracoval na ministerstvu obrany a kolem mě ty lidi v řetězech táhali a svítili nám všem do očí. Takže vám říkám, že nemusíte mít obavu z toho, kdyby jsme něco tady chtěli ocenit. Děkuji. Pane zastupiteli, děkuji. Naprosto vám věřím, protože nemám signál, že po 20 letech, v průběhu 20 let by vás někam táhli, takže to je, myslím, dostatečná kvalifikace. Pan zastupitel Mucela. Pane, tady návrh ze strany SPD, tuším, upravit ty naše standardy tak, aby tam byla i spoluúčast. Já bych navrhoval při vyšších částkách, dejme tomu přes 250 000, požadovat, aby organizace, které tu dotaci přidělujeme, měla zveřejněné hospodaření, anebo nám alespoň základní převodu poskytla předem. Protože když to řeknu naprosto, tak my vlastně ani nevíme, jestli si o dotaci na to samý nepožádali, taky někde jinde, v extrémním případě. To bych bral jako nějaký jako element. Je to účelová dotace, je to dotace na nějakou konkrétní věc, na konkrétně vyčíslenou částku a právě proto by mi přišlo docela standardní a měli bychom to požadovat, aby to vyčíslení a to, jak se k té částce došlo, bylo v té žádosti. Z mýho pohledu, čistě z mýho osobního pohledu, nestačí říct, umí to jenom Franta, protože Pepa Lejza to nedělá, ale prostě mělo by tam být. Já jsem požádal Frantu, Pepu a Lojzu a Pepa a Lojza mi oficiálně sdělili, že tuto technologii neumí nebo ji umí za to nekratuje. A to v té žádosti není. A poslední věc je, že já mám teda stále za to, to se tady trošku přešlo, že jak v roce 2022, tak v roce 2023 hlavní město vypisovalo dotace na sport a má tam i investiční kapitolu. A já si trošku myslím, domnívám se, že Kert Park už si zvyknul, že odpověď nás vždycky dostane a vlastně se na to město ani neskusil obrátit, proto žádosti napsal, že prostě na městě nic dostat nemůžou, protože se nic nevypisuje. To přece není pravda, to se můžeme přesvědčit na dvojích stránkách hlavního města. Takže si jako trochu říkám, co by vlastně Kert Park dělal, kdyby jsme tady neměli ty kasína a ty automaty na Praze 13, možná by vůbec neexistoval. Díky. Děkuji za názor. Máme nějaké hlasovatelné usnesení? Nemáme, čili končíme rozpravu k tomuto bodu. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 20, 10 proti, zdržel se 5. Děkuji. Pod číslo 7 prodej pozemků, čísla parcelní v Jinovicích, jde o pozemky bývalé cesty, která vede po soukromých pozemcích. Žadatel nás požádal, ten majitel těch okolních pozemků, o prodej těchto pozemků podle cenové mapy vychází cena tak, jak vidíte, souhlas výborové rady. Máte, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat pro zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 30, nikdo proti, zdržel se 5, děkuji. Prodej pozemků, kávu, stromůlky, čísla parcelní máte u sebe.
Jedná se o pozemky pod Globusem. V zásadě ten člověk, který tam je a má tam ten dům, tak jezdí po našich pozemcích, takže udělaný oddělovák s tím, že se tam dostane on po těch svých pozemcích jako návrh na odprodej, respektive k tomu si ty pozemky. Technicky, pardon, do rozpravy pan zastupitel Budňák. Já mám jenom dokaz, že vlastně jsem koukal do územního plánu, že ona je tam ZMK, zelené města a krajina, takže on nejspíš jako by ten barák nějak udělal před rokem 99, asi nejspíš, jestli je to tak, a tím pádem vlastně on ale je vlastně na zeleně. Je to přesně tak, tam vlastně pod tím je ten park, je to starý barák, v dnešní době, nebo po revoluci by to podle mě ani nemohlo vyrůst. To byla součást vlastně kopaniny, když tam ještě nevedla ani ta cesta do Globusu. Původně to byl nějaký rekreační domek a vedle toho jsou bývalý studny mototechny. Takže je to v zelení, ale nežádá nic nového. Prostě je to historický barák, jenom aby nemusel platit nájem a jezdit přes ty svý pozemky. Tak, dále do rozpravy. Nikdo se nehlásí. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo prosím, kdo zazněl zvuku, jestli nám proti zdržel. Pro 32, nikdo proti 3 se zdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Vykoupení pozemku zastavěnými stavbami, to je standard, jsou peníze, které už léta máme od magistrátu, s tím, že slouží na výkupy pozemku, postupně oslovujeme. Má to striktní pravidla, můžou to být pod komunikacemi a zelení. Oslovujeme jednotlivé vlastníky těch pozemků, zároveň někdy oni oslovují nás. Takže tady je další z těch částí v Panské zahradě, kdy navrhujeme odkup těchto pozemků. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Je to s ním pro, proti zdržel. Děkuji. Smlouva o zřízení věcného břemene, spready, technický materiál, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu, kde prosím pro, proti zdržel všichni pro. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je ukončení prodeje nebytových jednotek z usnesení z roku 2013. To jsou nebytovky část, tady se píše i důvodové zprávy. My jsme historicky část prodali, které měli klienti zájem. Část jim pronajímáme, protože nechtěli odkoupit a tady zbývají dvě jednotky, které v zásadě nikdo nechce nebo jsou tak drahý, že nikdo nemá na to, aby si je koupil. A s tím, když takhle ukončíme ten prodej, tak se jeví jako, že jednodušší a rychlejší a průběžnější je eventuálně pronajímat. Takže podle materiálu musí ukončit prodej nebytových prostor. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti zdržel. Všichni pro, děkuji. Tak. Další bodem je technické zhodnocení nemovitého majetku v kostce, jinými slovy, to, co si pořídí základní školy, tak se musí propsat, je to v rámci dotace, musí se to propsat do našeho majetku. Takže otevírám rozpravu k tomuto bodu, rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Tady prosím pro, proti zdržel. Všichni pro, děkuji. 13. Můj oblíbený materiál, akční plán zlepšování místní agendy 21 pro rok 2024, za rok 2023. Prošlo výborem, prošlo radou, je to informativní materiál s tím, že bereme na vědomí. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Kovář. Dobré dopoledne, já bych měl jenom dotaz stejně jako před rokem a v posledních letech, jestli máme teda nějaké ambice na zvýšení našeho hodnocení, teď jsme prostě neměli pro to materiál na nějakém C plus něco takového,
dlouhé léta se nikam neposouváme, tak jestli tady nějaký plán se to vyšší. V tuto chvíli ambici nemáme. Dále do rozpravy. Nikdo, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Tak, všichni pro, děkuji. Zpráva o plnění usnesení, materiál kontrolního výboru, pan zastupitel Murňák jako předkladatel, máte slovo. Já bych chtěl konstatovat jenom, že všechny úkoly uložené zastupitelstva vlastně především byly splněné. To mi zůstalo už od školy. Tak, to je, pak je tady zpráva o činnosti, jo, hlasovat. Budeme hlasovat bez nějakého signálu, bude prosím pro, proti, zdržel. Tak, dalším bodem jsou dotazy a interpelace, které tam otevírám. Pan zastupitel Vítek, pak pan zastupitel Krejčí. Dobrý den, já se jako klasický posledního vznes dotaz, jakým způsobem městská část pro 13 dotruje, aspoň trošku dohlíží na tím, co se děje na Velké Oravě, to, co vzniklo 1. září při vstupu k Krnáčku, došlo, bylo naprosto šílené, to, že už tam spadly děti do rozstavení asfaltu, kde není ohraničeno nic, kde není vůbec skutečně znát, jestli se bude teď kopat, zítra kopat. Chtěl bych se zeptat, jestli městská policie aspoň trošku dodržuje kontrolu záboru, protože záboru čeho si, kde si na silnici ze dne na den, je něco nepředstavitelného pro každého, kdo si objednává nějaký místo na kontejner nebo něco podobného. Chtěl bych se zeptat, jestli někdo z městské části si dovede představit, co by to bylo, kdyby přijel do práce autem a během jedné hodiny zalili výjezd asfaltem, tak jak se to děje tady, bez jakéhokoliv oznamování, bez jakéhokoliv připomínkování, bezpečnost práce na této hodě šílenost. Vím, že jsme se o tom tady bavili už několikrát, ale dával jsem tady na výboru sociálním, důchodci, starý lidi, děti nejsou schopni se dojít na nákup. Ty děti skutečně pro toho září nebyly schopni dojít do škol. Takový je bordel, doopravdy nezlobte se na mě, jsem neviděl. Vím, že za to může hlavně magistrát, a myslím si, že i Praha 13, která má určité páky, by se o to měla zajímat. Má to skončit snad v říjnu, ale věřte tomu, že to, co se tam teď děje a ta neschopnost jenom aspoň pro ty děti zajistit bezpečný vstup do škol, to bylo jako absolutní selhání, mimo jiné městské policie, která o tom možná mohla informovat a informuje do všem, o tom to ne. Já vám děkuju. Druhá věc, ještě jestli bych se mohl k tomu přidat druhou věc, na minulé zasedání jsem vás žádal o jakési záruky, protože se nebudou rušit dětské kroužky, sportovní kroužky a tak dále na školách. Při podpisu smlouvy v základní škole Klauzova jsem se dozvěděl, že se s náma příští rok nepočítá. Nepočítá se, předpokládám, že s dalšíma věcmi bude tak upozorněný, nebo tak se mají na to tanečky. Chtěl bych se jenom zeptat, je-li to z důvodu toho, že nejsou nikde místa na nové děti příští rok a musí se to řešit vyhazováním organizací, které tady pro ty děti něco dělají. Nebylo by na zvážení kouknout se, kdo si pronajímá, jaká místa ve školských zařízeních, proč si to pronajímá a proč děti v tom případě ze spádových oblastí nejsou schopni třeba dojít do té školy spádový, protože tam zrovna je pronajatá nějaká jakási škola. To je ode mě všechno, děkuju vám, moc že si nic neudělám, ale přece jenom tomu se děkuju. Děkuji za dotaz, který je legitimní. Za prvé, školy mají právní subjektivitu, respektive ty smlouvy na kroužky a podobné volnočasové aktivity organizují nebo mají
a dělají ředitelé. My samozřejmě vítáme, čím víc kroužků, tím lépe. Nicméně souvisí to také s tím, že my musíme podle školského zákona primárně zajišťovat výuku. Když máme těch dětí víc, tak samozřejmě primárně se soustředíme na výuku, kroužky a další věci. Při vší úctě jsou až v druhém sledu. Zajímá nám s tím na některých místech Ukrajina, ale nechci to svádět jenom na ní, protože to je jenom na některých školách. A na dalších školách, že se rozrůstáme, přichází nový obyvatelé a je pozitivní je to zejména v tom, že na Velké Ohradě ještě v minulých letech jsme měli problém ve škole Janského i ve škole Klauzova s naplněností, to teď v žádném případě nehrozí. Školy se nám plní. V mezidobí žádáme a jsme úspěšní v získávání finančních prostředků na rozšiřování některých škol, školských zařízení. A samozřejmě, že jednáme s investorem na západním městě a s hlavním městem o výstavbě nové školy. Ale ohledně těch jednotlivých kroužků se snažíme, aby ve školách byly, ale je to čistě na ředitelů. Na Velké Ohradě jednáme o výpovědi ze smlouvy s jednou známou, s jednou školou, která tam je umístěna, nebo částí školy, vlastně ten anglofonní nebo něco takového, protože potřebujeme prostor právě pro naše děti, takže skutečně se snažíme, aby ty školy byly pronajímávány co možná nejméně. Jinak, co se týká kabelových vedení na Velké Ohradě, my to o tom problému víme. Měli už jsme několik jednání, nejenom z PRE, ale i naše odbory a státní správa, jak zeleň ohledně některých stromů a keřů tam, tak ohledně té práce jako takové. PRE má na ty výkopy a tyto věci subdodávky, uplatňuje po těch subdodavatelích pokuty na některých těch věcech, ale na druhou stranu mají zadání a to se snažíme, aby to už bylo pokud možno co nejdříve dokončeno. Ale jsou tam dílčí excesy, nehájím ty firmy v žádném případě. Bohužel je to tak, že ty kabelové vedení se vyměnit musí, to se dodělávají právě k těm lampám. Naše odbory, jak životní prostředí, tak odbor dopravy, tak stavební, dělá v tomhle s tom, co může a chci zdůraznit, my nejsme investorem této akce. Je to hlavní města Praha, čili my intervenujeme na hlavním městě, aby ta akce byla co možná nejdříve hotová, ale vyjmenujete mi asi určitě 10 excesů, které tam prostě jsou a opravdu tam jsou i z důvodu toho, jak je tam parkování a podobně. Tak, pan zastupitel Krejčí. Dobrý dopoledne, děkuji za slovo. Já navážu trošku na debatu z červnového zastupitelstva, kde jsme se bavili o potřebě pediatrů. Teď s koncem prázdnin vlastně zase ten problém poněkud eskaloval, nebo minimálně na těch důvodových stránkách, který se teda věnují problematice na Praze 13, to rezonuje hodně, že ty nedostatky stále jako rodiče vnímají. Tak se chci zeptat zejména teda pro občany, jestli nějaký postup je těch prázdnin jako nastal a ta situace se nějakým způsobem řeší nebo daří ji řešit. Děkuji. Panu místostarostovi Zelenému, jo, na tohle to děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Tak situace s pediatry je velmi složitá, to víme všichni. V současné době nám dala výpověď jedna paní doktorka v poliklinice Hostinského taky, která tam měla teda půlku pracovní doby. Nicméně to byla taková postkomunistická záležitost, že jedna ordinace se pronajímala dvou lékařů. Naštěstí se nám povedlo domluvit se s tou druhou paní doktorkou, která převezme tu agendu, zruší jednu svoji ordinaci, kde trávila taky půlku pracovní doby mimo Prahu a kompletně se nám přestěhuje tady na 13, čili tam ten úbytek by neměl být cítit, nicméně stále hledáme a vypisujeme, pokud je volný nebytový prostor v poliklinice, tak upřednostňujeme pediatry, bohužel se nám nehlásí, já jsem to řešil už i jsem zjišťoval, jak je možný, že je takový velký nedostatek pediatrů, je to úplně jednoduchý, protože pokud někdo studuje lékařskou fakultu, tak si vybere vždycky, se snaží vybrat jiný obor než pediatry, protože pediatry je prostě velmi komplikovaný a zodpovědný obor, tím bych nechtěl diskvalifikovat ty ostatní, ale když vám přijde dospělý člověk do ordinace, tak
co zeptáte, co ho bolí, kde ho to bolí, a on vám zodpoví ten dotaz. A když vám přijde malý dítě, tak pláče a vy v podstatě pátráte. Takže už z toho důvodu, těch pediatrů je málo, takhle mi to bylo zodpovězeno. Já děkuji. Dále se hlásí pan zastupitel Murňák, prosím. Já bych chtěl zdepilovat paní místostarostku Kordovou pro rozvoj. Já bych chtěl, protože v pondělí, tady minulý pondělí, tady bylo veřejné fórum, hlavně v rámci místní agendy, a u stolečku pro rozvoj vlastně tam padl výbor pro územní rozvoj, ale taky tam padl i kontribuci pro developery, a všiml jsem si, že některé městské části už vlastně si dělají i svoje pravidla podle magistrátu. Tak jestli uvažujeme také jako městská část o nějakých svých pravidlech, anebo budeme dělat všechny jako by tyhle ty smlouvy ad hoc. Děkuji. Odzadu. Já jsem vždycky nebyl jsem příznivec kontribucí, protože ono to na další debatu, ale má to a pozitiva i negativa. A někdy to jenom o tom, že městská část potažmo hlavní město peníze přijímá a musí je vydávat. Teď je to vidět například na nákladové nádraží Žižkov, kde investoři říkají hlavnímu městu, že dají x stovek milionů korun do rozvoje lokality ve smyslu škol, školek a podobných zařízení, ale chtějí o hlavním městě, aby se z druhé strany zcela správně zavázalo, že vybuduje, tuším, že nějakou vysočanskou radiálu a podobně, kde jsou další miliardy. No a radní pro finance Kovařík říká, no ale my na to budeme mít, čili pane náměstku Hlaváčku, nic takového nepodepisujte, protože já vám garantuju, že na to nebudou peníze. Takže ono to není jenom o tom, že přijímáte, ale že ji vydáváte. To znamená třeba na západním městě, kdy jednáme s investorem s Finepem o výstavbě základních chvílek, říkám, budu Finepe. Postavte nám školu za takových a takových parametrů, musí tam být tolik a tolik tříd a musí tam být všechno, energetické štítky a něco všechno. Ale nechceme do desetníků vypočítávat finální částku, protože je to tenký let v tom, že se taky může stát a často se stalo, že když to spočítáte, tak ten investor by měl, teď kostce řeknu, zaplatit podle té metodiky 1 000 000 korun a ta škola jde na 1 200 000. Teď to říkám jenom v čísle, neříkám jako reálná čísla, říkám jenom příklad. A teď kdo těch 200 zaplatí? Čili jinými slovy, škola, Finep by měl zaplatit podle metodiky magistrátu městské části 700 milionů, z toho samozřejmě část schramstne hlavní město, no ale škola vás vyjde na 1 500 000 a dovedete ten zbytek. Proto bych varoval před přijímáním jakýchkoliv těchto striktních pravidel. A pan náměstek Hlaváček už z toho má na hlavním městě trošku zamotanou hlavu, právě z toho důvodu, že kontribuce není příjem, ale je její výdej. Takže to je k tomu. Potom ohledně agendy 21 a požadavku na zřízení výboru, který vyšel z toho hlasování, tak my budeme dělat ještě nějaké ověřovací ankety, tuším, že ve stopu, podle toho má standardní proces. Nicméně chci na rovinu říci, a to tady proběhlo v minulosti, ne vše, co vypadne z agendy, automaticky musí městská část přijmout. To je jenom jakýsi požadavek, který nechci zlehčovat a zjednodušovat, ale byla celá řada i kulatých stolů v rámci agendy, kdy městská část vyhodnotila, že nepůjde tím směrem. Takže to je asi vašem dotazu. Dále pan zastupitel Vítek. Děkuji, ještě jednou bych vám poděkoval za to, za vaši odpověď. Chtěl bych se jenom tomu ještě zeptat, říkal jste, že ta magistrátní záležitost vyvíjání pokut a tak dále, že tam funguje. Chtěl bych se právě zeptat třeba na závody a tak dále, které jsou evidentně neoprávněné, jestli o tom mluvila, jestli o tom mluvila nějakým způsobem právě 13, že by ty pokuty mohly jít taky k nám radnici za to, co se tam děje. A za ty školy vám děkuju, že jste tady veřejně řekl, že se budou dávat přednosti spádovým dětem a že jednáte se školou, která nespadá sem pod nás, která opravdu dělá třeba ty velký ohry, velký ohry, právě ty matky, které tam běží a tam za spoutu tam a tak dále, ty děti přijdou ráno, odpoledne odjedou a nevidí z toho nic. Takže za to vám děkuju a doufám, že se to povede dotáhnout do konce pro nejímat školy jenom subjektům, kteří na tom jenom vydělávají.
Děkuji. Jenom ještě k těm záborům, abychom si rozuměli, zábory, které jsou na našich pozemcích, tak tam to řešíme my a kasírujeme za to peníze. Pak jsou zábory na pozemcích hlavního města, kterých je valná většina. Jo? Děkuji. Tak, dotazy a interpelace, tamhle pan Zeman vidím. Dobrý den, mám tady tam ten hrůz tu bářeš o tom velkým bince a velké hodě v souvislosti s výstavbou nového všetných takového bodu, která výstava ohrožuje to veřejné zdraví a myslím, že nejen dětí. Druhá věc, my jsme to tam jistě udělali chystá velice podivnou vyhlášku o technických normách pro školy. Doufám, že jako v případě té nové školy ve západním městě se bude postupovat do dosavadní dojem bez ohledu na to, co vymyslejí. To bych uslil. Ohrada, výkopy jsem odpověděl, zákon o školách, bedlivě sledujeme, tady je místostarostka, jeden změní kontaktu s předkladatelkou paní Zajíčkovou. To je všechno. Děkuji, končím dotazy, interpelace, bod různé. Nevidím, jo, bod různé, pan zastupitel Kovář. Ještě jednou dobré dopoledne. Já se tady po roce rozkoukávám a to doslova všiml jsem si dvou věcí. První taková okrajová záležitost. Před rokem jsem narážel tady na různorodost našich jmenovek. Na stole jsem rád, že došlo k unifikaci. Pan starosta tehdy byl jediný, kdo měl toho nikde. Chválím, že se zařadil mezi nás. Já to mám z Plzně. Omlouvám se, budete to muset dělat. Každopádně chválím, nicméně druhá věc, která jsem si tady všiml, je, že vyzýváme tady pan zastupitel Vejda. Já jsem pamatuju před rokem, že vlastně rezignoval na post zastupitele po nějakém si incidentu v nějakém autotempu, nebudu rozhodně hodnotit. Pamatuju si, a teď jsem si to i dohledal na webových stránkách, tady se chce, na našich webových stránkách, které 13 se chce aktuálně, nechte si ujít, že pan Rudolf Vejda rezignoval na funkci zastupitele městské části Praha 13 a do nadcházející voleb nebude kandidovat. Chápu, že vstupovat z kandidátky, když už je hotová, je určitým způsobem ztrátové pro stranu, takže rozumím tomu, že oficiálně pokračoval v kandidatuře, ale očekával bych, opět nehodnotím, co se stalo nebo nestalo, ale za tomu prohlášení bych očekával, že při získání toho mandátu případně odstoupí, a to z jednoho jediného důvodu, že pokud tady sdělujeme občanům, že něco se takového stane a pak nakonec v tichosti vlastně se pokračuje dál, tak mi to nepřijde jako úplně dobrý signál. Takže vy nemáte vůbec právo se na to dnes ptát. Vám do toho totiž vůbec nic není. To vám řekne za prvé. Za druhé, já bych mohl říct, jak si zametete před svým právem, ať odstoupí různí vaši sexuální predátoři, kteří lítají po ministerstvech. Takže tohle nemá s funkcí zastupitele a ze zastupitelstva městské části vůbec ročníně. Vy jste poslední, který by se neptal. A obdivuji, nebo ani moc neobdivuji, tu drzost, že vy si tady sednete před 20 minutami a začnete tady kádrovat členy zastupitelstva. To si zkoušejte jinde a ptejte se na body, které souvisí s jednáním zastupitelstva. Jakýkoliv člen zastupitelstva tady, který sedí, byl řádně zvolen, řádně splnil svůj slib. A nikomu není nic do toho, co dělá v soukromém čase. Stejně tak, jako já nevím, co dělá tady, jaký kterýkoliv jiný zastupitel, a je to správně, tak toto v žádném případě nesouvisí s funkcí zastupitele. Pan zastupitel Kovář doplní. Já jsem to asi málo zdůraznil, tak já to ještě řeknu jednou. Já rozhodně neapeluji na to, aby pan zastupitel funkce se vzdal, to rozhodně ne. Já rozhodně nemám, ještě jednou, nehodnotím, co se stalo nebo nestalo. To mě, jak si říkáte, to je čistě časová záležitost. A zároveň rozhodně nemám žádný tady osobní záštěvu, či panu zastupitel osobní. A opět,
neapeluji na to, neříkám, že mě odstupovat něco takového, nechci dostávat do žádných situací nepříjemných, ale říkám jenom to, že tady zaznělo věcíte na webových stránkách oficiálně, že pan zastupitel nebude kandidovat do těch voleb, které už proběhly, to jenom podobně dokumentovat. Ale já bych byl nerad, aby se to zvrhlo k tomu, že já tady prostě někoho vyzývám k odcházení a takové věci, to není pravda. Děkuji, dále do různého, nikdo přihlášený, končím dnešní zastupitelstvo, děkuji a těším se na dnešní zastupitelstvo, řádem termínu. Thank you.